Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme inovační centrum INION a mým hostem je Radka Murasová. My si s rádiou tykáme, to je jenom na úvod pro posluchače, aby věděli. Rádio, tak inovační centrum INION, takový krásný název, co se pod ním skrývá? Skrývá se pod ním, nebo ahoj Leni, to první, skrývá se pod ním spoustu věcí. Za prvý je to nějaká komunita lidí, která chtěla změnit něco v kraji, Karlovarském kraji. Je to soubor aktivit, který děláme na podporu podnikavosti a inovací u nás v regionu. Co se vlastně tak stalo, že jste se rozhodli to inovační centrum INION založit? My jsme se rozhodli ho založit, protože nám takováhle organizace v kraji chyběla. Všichni jsme celkem aktivní lidé v regionu a říkali jsme si, že by se nám líbilo, kdyby tu byl někdo, za kým můžeme zajít, ty projekty, které děláme, si s ním ověřit, popovídat si o tom, říct si, jestli náhodou není nějaká jiná cesta, jak ty věci řešit, jestli to, co jsme si namysleli, dává smysl. A protože taková instituce tam nebyla, tak jsme si řekli, nebudeme si stěžovat a zkusíme ji založit sami. A to bylo 2 roky zpátky, na podzim roku 2020, kdy jsme založili neziskovou organizaci, je to založený ústav, zapsaný ústav, a má vlastně řešit všechny otázky spojené s podporou podnikavosti v regionu. Jak složité bylo vlastně zahájit tu činnost takového centra? My jsme si nejdřív mapovali prostředí a říkali jsme si, možná ten problém máme jenom my, musíme se zeptat i ostatní, jestli mají takovýhle problém. Takže jsme si udělali takovou studii nebo mapování, kdy jsme oslovili naše známé další organizace, jestli takováhle organizace by dávala smysl. Pak jsme udělali studii vlivu inovačního centra, protože inovační centra existují v jiných krajích. Pouze u nás do té doby žádné inovační centrum nebylo. A z toho nám vypadlo to, že to inovační centrum jako takové dává smysl založit. No a pak zbývalo už jenom to vybrat vhodnou formu. A z toho vyšlo nejlepší forma ten zapsaný ústav. Jste všichni dobrovolníci, takže to děláte zadarmo? Jsme všichni dobrovolníci, děláme to zadarmo. A vlastně teď se po těch 2 letech dostáváme do fáze, kdy je potřeba nějakým způsobem tu organizaci zastabilizovat, kdy někteří z nás už nemůžou se tomu věnovat tak naplno, stále po dobrovolnické fázi, protože ty projekty se nám rozšiřují, neustále vymýšlíme nové věci a hledáme cesty, jak ty věci, které jsme si namysleli, a ty projekty zafinancovat. Takže do budoucna budeme se snažit jet projekty, které dávají smysl, ale máme na ně zároveň i nějaké finance. Co přesně konkrétně děláte? Těch projektů a aktivit je víc, jak jsem říkala, a mají široký záběr. Na začátku vždycky stojí nějaká osvěta, takže se snažíme dělat aktivity, které lidem přibližují, co to znamená podnikat. Že podnikání v tom našem regionu, kde není vysoká škola, kde je velký odliv obyvatel, kde nejsou žádné velké inovační firmy, které by lákaly a vysokokvalifikované lidi, že to podnikání je nějaká cesta, jak zlepšit ten region a jak dělat něco, co nás naplňuje a zároveň nás to uživí. Pak se to posouvá směrem ke vzdělání. Co to znamená podnikat? Nějaký principy základní. Pořádáme kurzy podnikavosti, různé vzdělávací akce, kde to snažíme se těm účastníkům a zájemcům přibližovat, že i oni můžou podnikat, že to není žádná raketová věda, ale je to jenom o pár základních principech. A pak se to přesouvá k nějakým už sofistikovanějším programům a projektům, jako je pro inkubační program pro inovativní projekty a například rozvojový program pro kulturní a kreativní odvětví, kde máme i zahraničního partnera. A všechno se to točí kolem podnikavosti a podnikání. K těm jednotlivým programům se určitě ještě během našeho povídání dostaneme.
Má o vaše centrum, o vaše aktivity nebo služby zájem podnikatel mladý, začínající, nebo třeba i starší, který už má rozjetý nějaký biznis? Jsou to oba dva. Samozřejmě nám dává větší smysl se orientovat na ty mladé, na mladší cílové skupiny, protože máme pocit, že ta naše aktivita vložená do těch lidí bude mít delší trvání a větší dopad. Nicméně jsme ochotní pomáhat komukoliv, kdo řekne, hele, já mám nápad, mám pocit, že by to mohlo fungovat, pomozte mi to dostat na trh, pomozte mi z toho udělat podnikání, protože od nápadu k podnikání je to dlouhá cesta. Mnoho lidí má pocit, že ten jejich nápad je to ono, řeší problémy, které neexistují tím svým podnikáním a je potřeba si to nějakým způsobem ověřit tak, aby na to nestratili spoustu času a nevydali spoustu peněz. Můžu uvést příklad, že spoustu lidí si myslí, že na začátku podnikání je třeba mít perfektní webovou stránku a tak jsou ochotní dát nějaký peníze, které mají na začátek připravený cca 30-40 tisíc za perfektní webovou stránku, ale to vůbec nedává smysl. Takže my se jim snažíme říct, hele, to musí začít od někud jinud, jako s kým jsi se bavil o tom svém nápadu, kdo má být ten tvůj potenciální zákazník. Mluvil jsi s těmi potenciálními zákazníky a co ti řekli na ten tvůj nápad? No a takhle se snažíme postupně navádět k tomu, aby ten svůj nápad vzali co nejblíže k trhu a s těma potenciálníma zákazníkama to řešili. Kolika lidem už jste takhle rozmluvili jejich business plán podnikatelský? Tak tím, že máme víc těch aktivit, tak k nám lidé přicházejí přes různé kanály prostřednictvím toho vzdělávání. Na kurzech podnikavosti, které probíhaly v Inionu, byly tam celkem 3 běhy, tak tam bylo 25 lidí, kde ten lektor se na každém tom běhu, kde ten lektor se snaží jim ukazovat ty principy toho podnikání a spoustu lidí opravdu odejde s tím, že ten nápad musí úplně přepracovat. Pak máme takovou podnikatelskou ambulanci, kde jsme měli cca 15 lidí, kteří se k nám přihlásili a řešili s námi ten svůj nápad. A pak máme inkubační program a tam máme v tuto chvíli 8 projektů. Máte pak nějakou zpětnou vazbu o tom vlastně, kolika lidem jste pomohli v tom biznesu rozjet ho a jsou úspěšní? Sbíráme si zpětnou vazbu vlastně úplně ze všeho, co děláme, protože toho učíme i ty podnikatele, kteří za námi chodí, nebo ty zájemce o podnikání. A on je to celkem složitý proces, ty výsledky nejdou vidět hned. V rámci inkubačního programu tam vlastně ta zpětná vazba je hodně pozitivní. Kdy ty lidi říkají, to je super, já vlastně teď chápu, co mám mít dělat, co je ten další krok pro mě, protože na začátku ty lidi jsou strašně zmatený, říkají si, že mají udělat spoustu věcí a neví, který ten krok má být ten první. Takže tam máme dobré výsledky a u těch kurzů podnikavosti ty zpětné vazby jsou většinou pozitivní, že lidi že mají pocit teď ty lidi, že třeba podnikání pro ně je, nebo není. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si inovační centrum Inion a povídám si s Radkou Murasovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme inovační centrum Inion a mým hostem je Radka Murasová. Rádio, vy máte takzvaný inkubační program, skvělý název. Co se pod ním skrývá? Pod tím se skrývá takový program na míru, individuální pro projekty inovativní, které se nám vygenerovaly v Karlovarském kraji, kterým nabízíme individuální podporu mentora,
vzdělávání a to, že s nima vypracujeme business plán pro rozjezd toho jejich podnikání. Pracujeme s nimi na té individuální bázi, takže prochází tam nějakou počáteční analýzou, kdy my si říkáme, hele, tak v jaký jste fázi, čeho chcete dosáhnout. Přiřadíme jim mentora, který se jim věnuje a snaží se je posunout dál. Dává jim právě ty nepříjemné úkoly jít na ten trh a ověřovat si to, jestli ten podnikatelský nápad jako takový má smysl, jestli za jakou cenu, jak ta služba nebo produkt má vypadat. A nutí je se posunout v tom myšlenkovém procesu, tak aby oni měli jasno, co vlastně chtějí. Ale je tam i tak jako jejich podpora, slouží i jako jejich podpora mentální, když je to náročný a že je to náročný rozvinout podnikání, tak on má při nich stát a říct jim, hele, to se dá zvládnout, musíte jenom vydržet a prostě si to odmakat, bez toho to nejde. Pak jim poskytujeme nějaké vzdělávání, protože spoustu z těch lidí má dobrý nápad, ale nemá biznisové zkušenosti, nerozumí základním principům toho, jak podnikání má fungovat, takže jim dáváme nějaký teoretický základ a snažíme se, aby oni si ho hned přijali i v rámci té praktické části, aby si to dokázali představit, OK, teď jsem si řekl, že marketing jsou 4P, co to teda pro mě znamená, jak si to mám nastavit, jak si nastavit tu cenu, co všechno se zahrnuje do ceny. Zákazník, OK, teď jsem si vydefinoval nějakou cílovou skupinu, jak s ní budu komunikovat, kde ji najdu. Tohle to se jim snažíme předat a pak s nimi pracujeme na biznisovém plánu, kde oni si vlastně řeknou krok za krokem, co se musí dít, co se má stát a s tímhletím plánem oni pak můžou pracovat dál i po skončení inkubačního programu, prezentovat ho investorům, prezentovat ho partnerům, tak aby se jim to podnikání rozjelo. Ten cíl je vždycky stejný, udělat z dobrého nápadu udržitelný biznis podnikání. Jaký zajímavý podnikatelský záměr jste vlastně, se vám podařilo rozjet? My vlastně budeme mít teď nevím, jak to říct, protože to přetáčíme, ale 2.6. máme biznisovou konferenci, kde chceme prezentovat posun těch projektů, které jsme rozvíjeli v rámci inkubačního programu. A za mě jsou všechny projekty, které tam máme, nějakým způsobem zajímavé a hodnotné, už jenom protože se ty lidi do toho pustili. Ale máme tam člověka, který vyvíjí akvaponické systémy, tudíž udržitelné zemědělství. Akvaponie je způsob pěstování, kdy zapojíte ryby, zapojíte bylinky nebo rostliny. A je to takový uzavřený cyklus, který je přátelský vůči našemu prostředí. Máme tam klučinu, který vyrábí produkty z karbonu. Máme tam holky, které se celý život věnují vlastně kreativnímu vzdělávání a teď chtějí měnit školství se svojí vzdělávací službou, produktem. A máme tam mysli tyčinky zdraví, které jsou vlastně 100% bez jakýchkoliv přísad a z přírodních produktů a snaží se vymyslet, jak si rozšířit tu výrobu a expandovat, udělat z malého projektu velký. Super, děkuju. Kromě inkubačního programu máte také podnikatelskou ambulanci. Ty už to tady ve zkratce nakousla. Tak komu ambulanti pomáháte? My to tak vtipně nazýváme jako podnikatelská ambulance. Pokud máte akutní potíže s podnikáním, neváhejte se ozvat. Ale podnikatelská ambulance je v podstatě taková poradna pro podnikatele, ať už začínajícího nebo zkušeného, kde on za námi může přijít s jakýmkoliv problémem nebo výzvou, která ho čeká, a pobavit se s náma o tom. My si snažíme držet síť kontaktů, organizací, profesionálů, kteří se v biznesu pohybují a můžou svými službami těm podnikatelům pomoct, takže pokud jim neumíme pomoct my, naší expertízou a službami, tak právě ty lidi propojujeme dál na naše partnery a spolupracovníky, tak aby ty lidi odcházeli s
buď s dobrou radou, nebo s tím, že se sejdeme příště a budeme na tom jejich projektu problému pracovat společně. Je to takový okýnko, který je přístupný úplně všem, kteří mají v hlavě nějakou otázku související se podnikáním. Děkuju. Kromě inkubačního programu a podnikatelské ambulance pořádáte také workshopy, ty už to tady také ve zkratce nakousla, tak posluchače pozve na nějaký zajímavý podnikatelský workshop. Od září budeme mít pravidelné workshopy, takový opakující se workshop na rychlé ověření podnikatelského nápadu, kdy my slibujeme, že vlastně v rámci jedné hodiny si účastníci budou moct ověřit to, jestli ten jejich nápad, ta myšlenka dává smysl. Pak pořádáme různé další workshopy na rozvoj osobnosti, protože vždycky to začíná od nějakého osobnostního růstu, to podnikání. Já něco chci, mám nějakou vizi, co k tomu potřebuju za schopnosti, znalosti. Takže to budou různé workshopy na osobnostní vzdělávání, ale taky se snažíme do regionu přinášet inovativní témata. První workshop, který jsme vedli, byl na téma kryptoměny. Měli jsme v listopadu jsme měli workshop na téma finance v době digitální, jak si ze svého telefonu spravovat finance, jak si spořit, investovat, tak abychom nepotřebovali žádného prostředníka. Snažíme se ty lidi vést vlastně v nějaký odpovědnosti, která se pak přelívá do té touhy podnikat. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si inovační centrum INION a mým hostem je Radka Murasová. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si inovační centrum INION a povídám si s Radkou Murasovou. Rádio, jak složité je takovou organizaci, takové centrum zafinancovat, abyste vlastně mohli všechno dělat to, co děláte? Tak velmi složité. My doposud děláme veškeré aktivity z vlastního nadšení. Vkládáme do toho svůj čas a s vizí toho, že vlastně teď si ty věci ověřujeme. Ten inkubační program byl pilotní běh, ambulanci, všechno to jsou nějaké zkoušky toho, jak ten trh to přijímá, pak proto chceme hledat finance, což se dostáváme do téhle fáze po 2 letech teď, kdy víme, co nám fungovalo, jaké to má přínosy, a s tím chceme hledat finance jak ve veřejném sektoru, tak v tom soukromém. Co chystáte v nejbližší době na podzim? Na podzim. Povedlo se nám získat grant, takže na něco jsme získali. Finance je to rozvojový program pro kulturní a kreativní odvětví, kde my vlastně říkáme, že kreativci jsou strašně šikovní lidi, ale z podstaty toho, jak je probíhá vzdělávání v České republice, tak spousta kreativců nemá šanci se tím svým umem živit, protože neumí tu biznisovou stránku věci a my to tímhle programem chceme změnit. Primárně spoluprací s asociacemi oborovými, které sdružují kreativce. Pomáhat jim vlastně to, aby oni se mohli věnovat buď tomu, co umí nejlépe, tomu řemeslu, anebo jakýmkoliv projektům, pomoct jim naučit se nad těmi věcmi přemýšlet tak, aby oni ten svůj projekt zvládli uvést v život a nespálili se na tom. Kolik to stojí toho podnikatele, který se na vás obrátí pro radu? Ty začínající u nás neplatí nic, proto my vlastně musíme hledat zdroje financování jinde. Málo který podnikatel má na začátku do svého podnikání takové finance,
pomocí který bych si mohl dovolit profesionálního mentora. Mentoři jsou velmi drahí, protože jsou to lidi z biznisu, kteří sami si prošli nějakou biznisovou cestou a nazbírali spoustu podnikatelských zkušeností, tudíž pro nás je důležitý, aby ty podnikatelské projekty vznikaly, aby lidi se nebáli začít podnikat. Takže začínajícího podnikatele jako takového to nestojí nic. Ani ten inkubační program, ani podnikatelská poradna, ani ten rozvojový program pro kulturní a kreativní odvětví, vlastně tam se od začínajících podnikatelů nic nebereme. Kde posluchač najde bližší informace o vašem centru? Máme webové stránky inion.cz, jsme i na Facebook, Instagramu a LinkedInu, vždycky pod inovační centrum Inion. Tam se snažíme přidávat informace. Pokud jste kreativec a zajímá vás ten program pro kulturní a kreativní odvětví, tak ten bude fungovat pod stránkou ovace.cz. Blížíme se ke konci. Je něco, na co jsem se nezeptala, co bys chtěla, aby tady zaznělo dneska večer? Určitě bych ráda, aby zaznělo to, že vlastně jsme organizace, která vznikla ze spoda. Jsme tím unikátním, protože většina inovačních center, která v republice existují, tak jsou zřizována veřejnými institucemi, jako jsou univerzity a města či kraje. A u nás to byla snaha něco změnit, tím se profilujeme. Určitě bych chtěla, aby zaznělo, že jsme otevření spolupráci s kýmkoliv, takže pokud vás problematika, kterou řešíme, zajímá, máte pocit, že s námi něco můžete přinést regionu, tak budeme rádi, když nás budou posluchači kontaktovat. A to je asi všechno. Zeptám se ještě na jednu věc, kolik vás je v organizaci? V organizaci zakladatelů nás je 5, jsou to 4 fyzické osoby a 1 spolek. V tuhle tu chvíli aktivně fungujeme ve 3, s tím, že máme docela široký pool, teď mi napadá jiný český výraz, těch expertů a profesionálů, kteří nám pomáhají na dobrovolnické bázi. Děkuju. A ještě na závěr bych se ráda zeptala, co konkrétně tobě ta práce přináší. Co konkrétně mě? Mně to přináší komunitu lidí, podobně smýšlejících, jako jsem já, možnost pracovat na zajímavých projektech a hlavně mám pocit, že přináším něco dobrého do toho regionu, který mám ráda, který jsem si vybrala pro život, protože jsem v minulosti docela dost cestovala, studovala jsem v zahraničí, pak jsem hodně pracovala na zahraničních trzích, ale nikdy se mi nelíbilo tak jako doma. A jediný problém, který tam vlastně vnímám, je ta ekonomická situace, která ten kraj zužuje. A dává mi smysl to změnit, takže mě naplňuje to, co děláme. Děkuju. Ještě poslední otázka na závěr. Jak se ti daří skloubit vlastně tu práci v tom nezisku, protože si říkala, že to děláte zadarmo, a je to práce náročná, časově, fyzicky i duševně, tak jak se ti to daří skloubit s tvojí prací? No, musím se přiznat, že teď je to právě ve fázi, kdy nám to přerůstá přes hlavu, kdy ty limity se stírají, proto my potřebujeme se nějakým způsobem zastabilizovat a dostat to do těch mantinelů, kdy částečně to umíme finančně pokrýt. Já mám ještě malou dceru a je pro mě důležitý i čas to trávit s rodinou. A to si teď musím nastavit, protože jsem vlastně člověk, který by jel neustále. Jo. Mám pocit, že je pořád co zlepšovat, objevují se nové projekty, objevují se noví lidé, kteří mají skvělé nápady. A my vlastně jsme takový, jako že řekneme, jo, super, jdeme do toho. Po každý. No a to se musí trošičku usměrnit. Děkuju, držím ti palce, aby se to dařilo, abyste byli úspěšní s centrem, ale i ve tvém osobním životě, abys byla spokojená a úspěšná. A snad se tady třeba zase někdy uvidíme a uslyšíme. Super, děkuju, budu se těšit.
Milí posluchači, pokud jste nestihli celý dnešní díl, tak repríza poběží v sobotu od 20 hodin a pak se samozřejmě zase můžete těšit na záznam na YouTube kanále. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.